Tak, já vás tady zdravím. A teď pojedeme Churchilla, aby jsme se dostali dál až ke Conqueroru, takže bude jezdit s touhle plečkou. Tak, jdem na to. No. Byl dobrý odloukánek. No, tak to bylo rychlý tohle.
Tak já si jdu zakouřit. Tak. Ach jo.
Tam se s ním mačkat nebudu. No, tak tady to moc nenastřílíme. Jo, hezky mu je výsknul. Už ho utrete někdo. Krása, krása.
Tak, já se chci podívat na tohle. Asi to uděláme. Kolik mi chybí? 37 tisíc. By nemusel být tak... By mohl být rychlý. 10 tisíc, exponuji tolik. Do píči. To je mrdat. No. Co teď? Tak jsem M6. Nebo tohle. Tím bude jaký prdel. To rychle střílí. S tím nebude prdel. Bude, já vím kam pojedu.
Ty vole, ani pixel ty vole není vidět z něj, vole. Tyhle tady všichni střílení, nikdo se netrefuje, to je úžasný, vole. Konečně, ty vole. No. Mě zajímalo, jestli nějaký ty moje blindy vyšly. Tak, konečně. Otáčí, jo.
No, tak jsme si trošku zablbli. Tak. A můžeme jít zase na Churchilla. Ty vole, tamhle to je v prdeli. Tady jestli na ně nezatlačíme, tak taky, vole.
Já tady umlátím. Já nemohu čurání počkat. Prděli, ale oni to nakypujou. Hoši, ty vole, dělejte. No, je to doma. No, nic moc. Jdem dál. To by bylo, aby jsme to dneska neudělali. Ty vole. Zlej sen? Asi jo. No, tohle možná bude asi poslední bitva. Říkal hoďku. No.
To byla asi poslední bitva. No tak to doděláme zítra. Tak tam se mi nasrali tamhle ty jo, jak jdeme sem někam no. Aha.
A je to. Já jsem hovno. Sedm tisíc expů mi chybí. To je dobrý. Takže jo, takže já se s vámi pro tuto chvíli loučím a uvidíme se někdy u nějakého dalšího streamu. Tak se tu mějte, čau.